Tak dobrý večer všem. Srdečně vás vítám na naší dnešní diskuzi o volebním právu a postavení žen v politice, která se koná v rámci série Úterku s knihovnou Jiřiny Šiklové. Moje jméno je Marie Koval, pracuje tady Gender Studies a je mi velkou ctí přivítat naše dnešní hostky Pavlu Špondrovou a Jitku Delnerovou. A ještě než je blíže teda představím, tak jenom zmíním pár praktických informací. Dnešní večer se koná díky projektu s názvem Po stopách ženské vzdělanosti od Elišky Krásnomorské k Jiřině Šiklové, který je podpořen Islandem, Lichtenštejnskem a Norskem prostřednictvím Fondu Evropského hospodářského prostoru. Akci natáčíme a vysíláme živě na našem YouTube, takže vítám i všechny, kteří nás sledují online. A po skončení akce zůstane záznam uložený právě na YouTube, takže je možné si je pustit i zpětně. Snažíme se vytvářet bezpečné a inkluzivní prostředí, takže netolerujeme žádné projevy nenávisti. Nicméně vítáme všechny dotazy a ty můžete pokládat na konci samotné diskuze, a to buď tady u nás v knihovně, anebo online do té sekce komentářů na YouTube. A ještě jenom připomenu, že tady na chodbičce máme kasičku s dobrovolným vstupným, takže případné vaše příspěvky poputují na nákup třeba dalších feministických knih v naší knihovně. A teď bych představila naše hostky Pavlu Špondrovou. Pavla Špondrová vystudovala sociologii, politologii a právo, pracovala na úřadu vlády v sekci pro lidská práva. Během českého předsednictví v roce 2009 vyjednávala za Evropskou unii v Radě Evropy nebo OSN. Na Ministerstvu práce a sociálních věcí vedla projekt 22% kromnosti týkající se rovného odměňování a v současné době pracuje jako advokátka a také jako ombudsmanka na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze. Jitka Gellerová působí jako muzejní kurátorka v oddělení novodobých českých dějin Národního muzea. Ve své sbírkotvorné výstavní i výukové práci se věnuje historii a současnosti feministického a proženského aktivismu, a to především v souvislosti s materiální kulturou. Je autorkou a spoluautorkou řady výstav Vlastním hlasem, Neznámá hrdinka od rozhlasu, Za volební právo žen a podobně. A mimo to také vyučuje historii ženského hnutí na FSV a FNS Univerzity Karlovy. Díky. Dobrý den. No a já už bych teda teď přišla k první otázce. A ta je taková jako šířej položená, jak to vlastně všechno začalo s tím volebním právem. To bude asi taková více otázka na Pavlu, jestli vlastně můžete přiblížit tu mezinárodní perspektivu, trochu to vlastně celé zarámovat, porovnat, jak to třeba probíhalo v jednotlivých zemích světa a jak to začalo u nás, protože vlastně víme, že třeba pokrokově mezi ty nejpokrokovější země patřily Nový Zéland, Austrálie, skandinávské země, ale jak to bylo potom třeba v dalších zemích Evropy a u nás. Děkuju a ještě jednou děkuju za pozvání. Řeknu to tak nějak letem světem a vlastně, když jsem se na tu dnešní debatu připravovala, tak jsem si říkala, že asi mě nezbude nic jiného, než začít velkou francouzskou revolucí, která přinesla vlastně to zrovnoprávnění tak nějak jako šířeji a zároveň vlastně ta dělící linie, nebo ty dělící linie, které se objevovaly, byly samozřejmě taky otázka věku, protože ne všechny osoby prostě od nějaké blaletosti mohly volit. Byly tam i majetkové cenzy, byly tam cenzy, které se týkaly toho postavení společenského, vlastně té sociální stratifikace. A i když by se dalo říct, že ta doba byla těhotná očekávání osvícenství a tak prostě docházelo doopravdy k tomu té liberalizaci, tak zároveň bylo potřeba mít ty vládnoucí složky takzvaně na své straně. Takže to byli ti, kdo vlastně to umožnili. Vlastně to, že se do toho revolučního hnutí vlastně zapojila i šlechta, nebo taková ta takzvaná pokroková šlechta, tak to vlastně hrozně napomohlo tomu, že té změně došlo. A když jsem nad tím přemýšlela, tak jsem si vzpomněla, že vlastně i s tím, jak volebním právem žen, tak i zastoupením nebo rovností žen a mužů v politice je to podobně, protože pokud chceme, aby byly přijaty nějaké zákony, nějaké legislativní opatření, které se týkají podpory žen nebo rovností žen a mužů v politice, tak je potřeba, aby je přijali muži. Takže oni vlastně musí dobrovolně si uvědomit, že přijdou o některá místa, obzvlášť když jsou to ty zákony kvótové. Takže ten mechanismus je taky podobný.
No, velká francouzská revoluce vlastně nepřinesla, teda jak víme, asi je to takový už obecně známý fakt, to zrovnoprávnění pro ženy. Rovnost se teda týkala jenom jako mužů. A zároveň s takovým nějakým jako vágním odůvodněním mluví o tom docela podrobně Hana Velková ve svých textech, že vlastně se ty rozhodující muži, ty hlavy, modré báli chaosu, že když teda osvobodíme úplně všechny, tak se nám to možná celé rozpadne a my vlastně nevíme, co bude. Takže musíme jako na to opatrně a ty ženy teda se z toho jako vynechaly. Ale to, že vlastně se čeká, nebo že to postupně, že to nevyhnutelně nastane, vlastně věděli tak nějak jako všichni, což přineslo zajímavý paradox, který probíhal v 19. století a tak se to jako prolínalo, kdy se staly obzvlášť populární taková jako výchovná literatura pro chlapce a pro dívky, která je nejpatrnější, bych řekla, ve spisech Jeana Jacquese Rousseaua, který teda napsal o společenské smlouvě, je to taky teoretik té naší jako demokracie, ale zároveň ve svém díle Emil Anev o výchově a obzvlášť ten poslední díl, který se týká, myslím, že to je Žofie, jako o tom, jak se mají vychovávat dívky, tak já jsem se tady k tomu připravila konkrétní citaci, protože to vlastně je něco, co vlastně se úplně neví, nebo se o tom málo mluví. A ta citace zní, jak se mají vychovávat dívky. A ta je: a tak všeliké vychování žen má mít na zřeteli muže. Líbití se jim, být jim užitečný, budit jejich lásku a úctu, vychovávat je v mládí, pečovat o ně, když dospějí, radit jim, těšit je, zpříjemňovat jim a oslazovat jim život. To jsou úkoly žen pro všechny časy. Toť, čemu se mají učit již od dětství. Takže vlastně, a tam byla řada takových jako rád, jak ty ženy, nebo ty dívky, že jsou jako hodně divoké v mládí. A že je prostě potřeba tu jejich divokost jako krotit a jak jim ukázat, kde je to jejich místo v té společnosti. No zároveň, a to ještě je důležité říct, že ta literatura byla jako hrozně populární, se četla, opakovaně se to vydávalo, ještě do začátku 20. století tady. No zvláště tady Rousseau. No a teď už trošičku přeskočím, jakože ten běh dějin se vlastně zastavit úplně nedál a postupně jako vznikala ta jednotlivá hnutí a i konkrétní aktivity pravidla žen, které teď bojovaly o to volební právo, to možná mě tady potom ještě doplní Jitka. A chtěla jsem říct, vlastně zmínit, jak to bylo v těch jednotlivých zemích, ale jenom jako výčtem, aby jsme měli tak nějak jako představu. Takže 1893 Nový Zéland, pak 10 let nic, Austrálie 1902, Finsko ještě 1906 a potom už je to zahuštěné, Norsko, Dánsko, Island, 1917 Rusko, 1918 Německo, Polsko, Velká Británie, Rakousko, Litva a 1919 fanfáry Československo, tehdy ještě s Nizozemskem. Trošičku vlastně nevíme, jistě, jestli to bylo 1919 nebo 1920. První zákon, který to upravoval, byl zákon o místních volbách, takže to bylo v tom 1919 a 1920 byla ústavní listina, která vlastně stanovila, a to já ještě bych vám tady chtěla ukázat a říct, ta ústavní listina vlastně stanovila, že výsady pohlaví rodu a majetku se neuznávají. To bylo jako to oficiální zrovnoprávnění. A zároveň ale zůstalo třeba v platnosti občanský zákoník, takzvaný ABGB, který byl z Rakousko-Uherský, který stanovil, že otec je hlava rodiny a že žena má jako právo na jeho jméno a na to, že má ho poslouchat vlastně bez krátce. A když se řešila ta ústavní listina, tak bych vám ještě přečetla jednu citaci, která je od zase jako takového gurua právního, František Weir, takový uznávaný právní teoretik, který v tom výboru, který vlastně řešil, jak se ta ústava bude znít a jak se bude koncipovat, tak řekl, že skutečně muž má jistá privilegia, která nechceme in concreto rušití. Nýbrž je něco všeobecně prohlásití. A byl jako odpůrce toho vlastně, že se to tam má tady ty výsady rodu a tak dále, že se to má tam zavést, protože cítil, že to právně prostě není pravda, protože ty výsady se doopravdy té legislativy jako stále zachovávají. Takže to je taky taková docela perlička, bych řekla, že vlastně ta zhoda na tom jako zdaleka nebyla široká a to mě teda asi ještě tady doplnit. A poslední věc, to už jsem říkala kolegyním, jak jsme se tady bavili před začátkem, že jsem se dočetla i některé z knih a ozývaly se tady ty argumenty,
že vlastně to získání bylo, a bylo to, myslím si, že to bylo teda v Americe, že se, a zároveň víme, že se to objevuje tento argument i v jiných oblastech, nejenom teda v politice, že pokud by mělo být ženám umožněno být voleny a volit, takže hrozí, že jim to ohrozí jejich plodnost, protože si jim můžou nějaké zcvrknout vaječníky. Takže vlastně my jsme se jako posunuli, bych řekla, docela zásadně. Jo. Ještě jsme se bavili o tom, že Galileo Galilei někdy prostě uprostřed středověku teprve říkala, přece se točí. Jakože my jsme žili jako v docela velkých bludech, které ale přetrvávaly ještě do nedávna, když si to vím, tak to nebyla jako nějaká úplně mimořádná diskuze prostě na tom přelomu 19. a 20. století. Takže zaplať pauku za to, že už se dneska můžeme bavit více racionálně a vlastně i ty racionální argumenty zaznívaly v té diskuzi v tom Československu, kdy asi bych prosila, jestli by Jitka to rozebrala podrobně. Tak já navážu na Pavlu, vrátím se k tomu milníku, že jo. My jsme tady řešili, kdy ten milník byl, je to bylo 19, 20, 18, s tím, že jsme se zhodli, že to není až tak podstatné, ale bylo to teda jakoby se vznikem té nové republiky, což zároveň sebou nese vlastně ten problém, nebo je to jeden z těch důvodů, proč ten milník je víceméně zneviditelněný. Je to vlastně takový jako milník, který se sám o sobě nepřipomíná. On stojí jakoby za tím milníkem, kterým byl ten vznik té nové republiky, ta ústava se připomíná tak nějak jakoby všeobecně, jako nějaký milník, ale zatímco třeba ve Velké Británii, ve Spojených státech, v jiných evropských zemích právě ten rok 2018 nebo kolem toho roku 2018-20 se připomínalo vlastně těch 100 let volebního práva žen, tak u nás ty oslavy, nebo my jsme se snažili, aby nějaké byly, každý z nás nebo tady takhle, ale zároveň vlastně jakoby bylo to pozadí toho vzniku republiky a zároveň to má ještě za následek ten vznik republiky, nebo jako máme tady takovou představu, že to volební právo bylo tím, že nám dáno, že tady máme, takže to volební právo je jak jako dar, který přinesla ta nová republika. A vlastně tím, že tam byla ta válka a vlastně zároveň je tady ten vznik republiky, ta demokratická revoluce, tak se jakoby zneviditelňuje ten boj těch žen za to volební právo. A vlastně říká se, že to bylo jakoby něco přirozeného pro ten nový stát, že to bylo něco, co se prostě muselo stát. Jo. Ale jak říká, jak zmínila i Pavla, zmínila to projednávání v tom výboru, vlastně to projednávání paragrafu 106 ústavní listiny, kde se řešilo, jestli tam teda bude ten rod, výsady rodu, pohlaví a povolání se neuznávají, jestli tam ten rod teda dát nebo nedat. A přesně ten Vezlišek Vir všeobecně prohlásil. Takže když tam ten rod nebude, tak to bylo vlastně v pohodě, protože nebudeme muset potom měnit ty zákony, nebudeme muset měnit jakoby ty zákony, které odporují tomuto. A naštěstí byl přehlasován, byla tam jako většina těch, kteří chtěli, aby to bylo jednoznačně prohlášeno v té ústavní listině a říkali, že nebudeme ústavu přizpůsobovat stávajícím zpátečnickým zákonům, ale naopak ty zákony musíme přizpůsobit té ústavě. Ale zároveň zapomíná se na to, že ty ženy vlastně ještě před vznikem republiky, jednak teda bylo tady to hnutí, o kterém budeme mluvit jakoby před první světovou válkou, ale vlastně ještě vlastně v době té revoluce nebo v době jakoby formování toho nového státu nebo úvah o něm, tak ty představitelky ženského hnutí se na začátku roku 1918 přihlásili o to, že oni vlastně řekli, že návaz vlastně na Tříkrálovou deklaraci řekli, vlastně uspořádali schůzi, tam se sešly vlastně ženy různých proudů vlastně toho předválečného ženského hnutí, ženy, které byly spojené s různými politickými stranami i nestranickými organizacemi. Spojili se, řekli, my deklarujeme, že jsme proto, aby ten stát vznikl, jsme pro něj, jsme vlastně, budeme ho plně podporovat a zároveň žádáme. Žádáme, aby to, o co jsme vlastně bojovali, to volební právo pro ženy a vlastně, aby ta rovnoprávnost skutečně byla naplněna. To bylo něco, co tady bylo a my se můžeme dohadovat, jestli v případě, kdyby ty ženy vlastně nebojovaly předtím a kdyby takto jasně se nepřihlásili k tomuto svému požadavku, tak jestli skutečně by jim to bylo jenom tak dáno. Já se domnívám, že opravdu nebyl dar, ale že to byl z části samozřejmě to souviselo s těmi dobovými okolnostmi, s tím, jak se definovala ta nová republika, že se definovala ve vztahu k tomu, co bylo předtím, k tomu vlastně v uvozovkách, oni to prezentovali jako zpátečnické, vlastně Rakousko-Uhersko a ta nová republika měla být ta demokratická vlastně. A součástí toho, nebo jeden z pilířů toho vlastně té definice sebe sama jako demokratického státu bylo to volební právo žen, vlastně ta rovnoprávnost žen a mužů. Byl tady ten Masaryk, který měl na to velký vliv.
ale byly tady i velmi silné hlasy, které právě to nebrali až tak vážně. No vlastně, když se bavíme o tom volebním právu, tak spoustu lidí si pod tím pojmem vlastně volební práva protože nemůže představit jako různá stereotypní vyobrazení radikálních třeba britských sufražetek, atentátnic a podobně. Můžeš to trošičku ještě jako osvětlit, jaké třeba konkrétní strategie právě ty ženy volily ve světě a u nás právě v Československu, nebo ještě vlastně i před vznikem republiky, jak to celé probíhalo, jak třeba, jaké konkrétní aktivity vlastně zapojovaly ty ženy. Jo, já právě, když jsem na tím přemýšlela, když jsem se připravovala tu diskuzi, tak jsem se snažila si to nějakým způsobem rozstřídit. První, co mi z toho vychází a co je důležité říct, že to nemůžeme jakoby rozdělit, že by bylo něco ve světě jiného a nás vlastně, že trochu existuje taková ta představa, že ty české aktivistky, feministky, že byly vlastně úplně jakoby jiné, nebo existuje částečně vlastně v rámci historie, kterou existoval dříve takový diskurs, že oni byli ty míru milovné a tak dále, zatímco ty ženy, třeba ty britské sufražetky, ne. Já bych prostě řekla, že existoval jako repertoár protestních nebo vůbec jako metod boje za volební právo žen, který byl velmi široký a v rámci téhleté palety vlastně metod se používaly různou měrou v různých zemích s ohledem vlastně na ten dobový kontext, kde bylo co nejúčinnější, co nejefektivnější. To, co bylo vlastně všem společné, tak to je vlastně jednoduchá věc združování. Vznikaly kolektivy, vznikaly spolky s tím, že používám ten termín kolektiv, protože ne všude mohly vznikat spolky. Zatímco třeba ve Velké Británii nebo ve Spojených státech tam vznikaly ty velké organizace, skutečně masové, které měly tisíce členek, tak tady u nás existoval vlastně zákon v Předlitavsku, který zakazoval podle spolkového zákona, bylo vlastně, že nám zakázáno účastnit se vlastně být členkami politických spolků anebo politické spolky zakládat. To znamená, ve chvíli, kdy se nějaký spolek začal zabývat tématem volebního práva, tak se dostával vlastně mimo zákon a mohl být zakázán. Takže tady vznikaly jednou možností, jak na to reagovat, byly kolektivy. U nás vznikaly právě takovéto jako kolektivy, které byly tak trochu na hraně zákona, respektive byly vlastně ten zákon je nepostihoval. Jedním z nich byla taková jako ikonická skupina, ke které se asi dostaneme později, a to byl Výbor pro volební právo žen, což bylo takové jako velmi úzké uskupení několika žen. Které se scházely v prostorách ženského klubu českého tady spolku, ale byly to v podstatě ty samé ženy, které ale jakoby se tam scházely a nazývaly se Výbor pro volební právo žen, protože v rámci toho spolku nemohli vlastně bojovat. Na Moravě existovala zemská organizace pokrokových žen moravských, která vlastně taky byla takto mimo, byla to vlastně nebyla to organizace podle spolkového zákona. A další možností bylo účastnit se činnosti politických stran. Ženy vlastně už před první světovou válkou mohly působit při politických stranách a také působily ve stovkách s tím, že existovaly i strany, které přímo deklarovaly vlastně souhlas s volebním právem žen, měly to i ve svém programu. S těma stranama to bylo složitější, protože některé to jako deklarovaly, ale vlastně potom ta realpolitika byla trochu jiná, že vlastně za to skutečně nebojovali. To se týká i sociálních demokratů. Ale mohli teda působit v těch stranách a vlastně bojovat za volební právo v těch stranách. To byly právě sociální demokratky nebo národní socialistky nebo působily ženy ve straně pokrokové třeba. A to jsem třeba ještě u toho úplného základu, kde bych měla ty metody teda stručně zmínit. Jednou z metod klasických, takových těch nejviditelnějších a nejznámějších, jsou veřejná shromáždění, manifestace, demonstrace, což je věc, která u nás nebyla tolik. Byla právě třeba ve Velké Británii nebo ve Spojených státech amerických. Existuje spoustu fotografií, existuje i spousta, ona právě o těch metodách říká i hodně to, co se dokovalo vlastně. I ta materiální kultura, která vlastně se uchovala, zatímco u nás to, co se uchovalo, tak to jsou hodně papíry, jsou to právě ty petice, jsou to různé letáky. Tak ve Velké Británii tam se uchovalo strašně moc politických transparentů. Jsou to prostě banery, které jsou nádherné, které jsou skutečně krásné a které ukazují vlastně tu rozmanitost toho hnutí a i ty jejich strategie. Jsou to banery, které říkají třeba spisovatelky za volební právo, lékařky za volební právo. Jo, jsou to vlastně ty ženy, ukazovaly nějakou oni na těch demonstracích i vlastně prezentovali svoji příslušnost třeba k nějaké, jako prezentovali tam tu svoji identitu a ten svůj nárok i tím, my jsme vysokoškolsky vzdělané, třeba říkali, a nemáme volební právo. Jak je tohle to možné?
nebo zároveň ještě na těch demonstracích, co ty ženy dělaly, byly různé pochody, a oni se oblékali vlastně do bílé barvy, měli ty různé znaky Vote for Women a tak dál, ale měli třeba bílé prostě šaty, kdy oni vlastně tím se snažili dávat najevo, jako jednak teda snažili se jakým způsobem reagovat na ty právě na ty předsudečné vlastně obrazy a těch žen, které byly prezentovány jako neženské a tak dál. Tak oni vlastně jako takto se snažili jako vypadat velmi femininně, vlastně ta elegance byla taková jako zbraň v tom jejich boji a zároveň měla demonstrovat i nějakou čistotu toho požadavku. U nás právě tady toto tolik nebylo, vlastně ty demonstrace u nás neměly až takový význam a nebyly až tak jako jednoduché možné, protože vlastně bylo velmi jako i z hlediska té tvorby té infrastruktury. Nebyly tady ty spolky, zároveň tady máme tu otázku toho národa. Toto by mohlo být vnímáno jako vyčleňování se vlastně z toho národa, který měl vlastně bojovat za svoje práva jakoby vlastně najednou, anebo vyčleňování se i třeba vlastně z toho jako boje té třídy, dělnictva. Ale máme tady už ve střední Evropě, vlastně v celé Evropě od roku 1911, respektive no vlastně 1911 se pořádají vlastně dny žen v návaznosti na rozhodnutí vlastně socialistické internacionály z Kodaně. A to byly vlastně skutečně jako velká shromáždění, ale z velké části probíhala uvnitř. U nás to, co probíhalo, tak to byly právě takové jako manifestační schůze, které byly hodně vnitř. Bylo to jako, že prostě ty ženy se sešly, měli tam ty řečníky, často to se do toho zapojili právě i ti různí politici, kteří byli nakloněni, třeba poslanec Klofáš za národní socialisty, nebo Václav Foc. Václav Foc to byl takový jako velký podporovatel vlastně těch žen. To, co říkala už i Pavla, vlastně, že oni potřebovali ty muže k tomu, aby jako mohli ty svoje požadavky prosadit, tak to tady jednoznačně platilo v tom vlastně kontextu Rakouska-Uherska, kdy ty ženy vlastně, aby mohly podat petici v parlamentu, potřebovali toho muže, který tam podá. Takže oni měli vlastně ty svoje spojence, se kterými jako kontinuálně spolupracovali, což byl třeba právě Václav Klotz a nebo Tomáš Garrigue Masaryk. Tímto se dostávám k další metodě a to byl lobby. Oni vlastně potřebovali jakoby lobovat těch politiků, ať už na Říšské radě nebo na Českém zemském sněmu a na různých prostě úrovních. Posílali třeba dotazníkové, to se i teď dělá vlastně, že jo, prostě posílají se dotazníky těm poslancům, jak se staví vlastně k téhleté otázce, akorát, že mi to posílali buď poštou, nebo podíli vlastně dvě a šli prostě za tím poslancem, dali mu tady tohleto. A potom prostě i chodili deputace vlastně do parlamentu, které vodil třeba tento Tomáš Garrigue Masaryk, nebo chodili i audienci měli, třeba moravské feministky, aktivistky měli audienci vlastně u ministerského předsedy, Gauče a tak dále. Takže jako by byly tyhle ty věci další, taková typická věc pro to české ženské, to české hnutí byly prostě, a ty byly, to bylo všude, samozřejmě nejenom tady, ale letáky, výroba plakátů, které vlastně oni vyráběli sami. Oni sami to vlastně dělali v těch svých prostorách. Brožury. Vydávali brožury vlastně jako za ten výbor. Nebylo často zmíněno, kdo je autorem a autorkou té brožury, ale bylo to prostě za výbor. Stejně jako dneska si vydávají takto jako dokumenty vlastně za celý ten kolektiv. Co bych ještě zmínila z těch typický česká záležitost, byly kandidatury žen. Teď možná se budete asi divit, proč mluvím o kandidaturách žen, když ženy neměly volební právo. Ale tady existovala taková jako specifická vlastně ten systém volebních pravidel vlastně v Předlitavsku byl velmi komplikovaný a zatímco do Říšské rady vlastně ty ženy od roku 1907 už volit nemohly, tak do Českého zemského sněmu, do jednoho z těch regionálních parlamentů mohly vlastně, nebyly ženy vyloučeny z toho volebního práva. Což znamenalo, vlastně oni si tohleto uvědomili a začali vlastně podávat jakoby kandidátky, jo? Že ty ženy kandidovaly s tím, že oni na začátku vlastně ani nepočítali s tím, že ty ženy by mohly být zvoleny. Ale vlastně ta idea byla taková, že my to zviditelníme, to téma, a zviditelníme to skutečně mezinárodně, že tady máme ty ženy, které kandidují. A v roce 1908, a o 4 roky později už byla žena skutečně zvolena. To byla Božena Viková-Kunětická a to byla skutečně jako senzace v rámci celé střední Evropy, že tady došlo k tomu, že byla to vlastně první žena zvolená do parlamentu. A ještě k těm metodám součástí vlastně do parlamentu ve střední Evropě.
i když to byl regionální parlament. Ještě k těm metodám, v tom českém kontextu to, co nebylo, ale je to součást vlastně té palety metod, tak to jsou třeba ty metody právě, které používaly ty britské sufražetky. To britské hnutí za volební právo, že můžeme vlastně rozdělit velmi základně do takových dvou proudů, a to byly ty sufražistky, což byly ženy, které bojovaly za volební právo vlastně od 60. let 19. století a používaly ty konvenční metody, které jsem teď zmínila, petice, deklarace, rezoluce, schůze. A na začátku 20. století se vlastně z tohoto vymanila skupina, nebo byla tady skupina, vytvořila se vlastně skupina žen, která řekla dost. Dost tady těch dost bylo slov, je potřeba třeba začít se skutky, protože ta slova nemají evidentně žádnou váhu pro ty politiky, protože pořád byly nějaké jako návrhy na reformu volebního práva, ale vždycky ty ženy byly z toho nějakým způsobem vyloučeny. A to jsou ty ženy kolem vlastně Emmeline Pankhurst, které se rozhodly, že budou používat radikální metody. A to byly metody, které oni používali i ty mainstreamové. Jedna z věcí, které byly velmi zajímavé, měly vlastní merch například. Vytvářeli vlastní věci, které potom prodávali, aby měli peníze na tu svoji činnost, ať už to byly prostě různé odznaky, ale třeba i věci, které vlastně vytvářeli třeba vlastní marmelády, nebo dělali, nechávali si vyrábět vlastní čajovou soupravu. Měli i vlastní deskovou hru, která byla. To už teda bylo asi na hradě zákona, která to byla jakože jak utéct policistovi. Bylo to jakože vtíkám, ale jste takhle. No. Byly to velmi zajímavé věci. Kromě toho meče, ještě z těch takový, jako, co oni dělali, tak to, co je známé a to, k čemu došlo, vlastně takhle se radikalizovali až později, to jsou ty bombové útoky nebo žhářské útoky, kdy oni vlastně jakoby toto snažili se útočit na budovy, na prázdné objekty, o kterých věděli, že jsou prázdné. S tím, že samozřejmě ale nemohli vždycky si být naprosto jistý, jo, že tam nemůže dojít k žádným obětem. Ale jakoby ta idea byla opravdu to, co bylo, jakoby to, co tam bylo, to, co chtěli jako a zdůrazňovali, aby nikomu nebylo, aby nikdo nebyl zraněn. Oni útočili vlastně jakoby na majetek a i na státní infrastrukturu, na ty, kteří mohli něco změnit, s tím, že ta idea zatím byla taková, že toto je vlastně náš vyjednávací potenciál, že ve chvíli, kdy my nemáme volební právo, tak my nemůžeme těm svým poslancům říct, my chceme toto nebo ono, a oni nám to volební právo nechtějí dát, tak my musíme používat to, co máme, jo? To, co vlastně by oni mohli teoreticky poslouchat. Další metody, prostě to, co je taky známo, jsou jako rozbíjení výloh, ničení poštovních schránek, třeba dali info z toho poštovní schránky a zničili vlastně ten obsah poštovní schránky. Používali předměty, které takové typické jako ženské předměty denní potřeby, prostě třeba kladívko na karamelky. To byla takový jako předmět, který... A to se právě dochovalo, tohle to vlastně v těch britských sbírkách je, vlastně tyhle ty předměty tam skutečně jsou, kdy tím se rozbíjely třeba ty výlohy. Nebo sekáček na maso. Čím se dostávám k další metodě. Já teda bojím dlouho, ale jako by tohle mi přijde zrovna věc, která je taková jako neúplně známá vlastně v tom českém kontextu. Sekáček na maso používali třeba právě v případě, kdy vlastně došlo k například, to je takový ten známý případ vlastně poškození té Velázquezovy ve mši z Okyby. Vlastně toho obrazu, kdy opravdu ten byl tedy jako poničen významně, na něm nebyla žádné sklo, které by ho chránilo. A tady tahle to je zrovna jakoby věc, která vlastně ty současné klimatické protesty tak dále mají inspiraci v tomto, mají inspiraci vlastně v té aktivitě těch sufražetek. Jinak dělali takové jakoby věci, jakoby třeba bojkotovali sčítání lidu. Ve chvíli, kdy bylo sčítání lidu, tak oni si dělali společný večírek někde v nějakém domě jedné z těch žen s tím, že se toho nezúčastní, protože vlastně stát je nepovažuje za občany a tím pádem oni nebudou prostě sčítány. Stát s nima nepočítá, takhle to přímo říkali, tak my nebudeme, když s náma stát nepočítá, tak my nebudeme se nechat sčítávat. Jedna z těch aktivistek se dokonce zamkla nebo zůstala v parlamentu ten den tam někde ve skříni.
No a potom jinak vyvěšovali, prostě třeba jakoby narušovali různé politické meetingy, kde neměli vlastně možnost promluvit, tak oni tam třeba z galerie prostě tam jako vyvěsili transparent volební právo žen. Dělali takovéto jako různé věci. Tohle to je něco, co v tom českém kontextu nevidíme, ale tím nechci říct, že by ty české aktivistky byly nějakým způsobem, že by se třeba nějak zásadně, že by kritizovaly ty britské aktivistky. Respektive já jsem ty sufražetky vyložený, tu část toho hnutí. To, co jsem zaznamenala já, tak to bylo v těch jako, dobových textech, bylo to, že oni říkali, toto nejsou naše metody boje, protože u nás je ten kontext jiný, ale zároveň řekli, britské ženy bojují za volební právo už mnoho, mnoho let, už desítky let a ten výsledek tady nebyl a proto vlastně používají ty metody s tím, že my jakoby, bychom takto nebojovali. Ale zároveň tam bylo, jakoby, byl tam i částečně jakoby soucit, oni se třeba potkali s těma britskýma sufražitkama na kongresech Mezinárodní aliance pro volební právo žen, to je další metoda, kterou musím zmínit v souvislosti s těmi českými aktivistkami. A to, že se účastnili velmi významně právě toho mezinárodního hnutí za volební právo žen. Oni byli členkami té Mezinárodní aliance pro volební právo žen a byli tam velmi aktivní. Františka Blavinková, nejenom ona, ale ona skutečně byla jakoby jednou z těch osob, které reprezentovali. Ona mluvila několika jazyky, byla v tomhle velmi aktivní. A po vzniku republiky byla dokonce místopředsedkyní té Mezinárodní aliance pro volební právo žen. S tím, že vlastně v té době jsme vlastně v době, kdy řada žen ještě neměla volební právo, nebylo volební právo ve Francii, nebylo volební právo v řadě zemí Evropy. A tam oni třeba, jak se začala k tomu, co jsem původně, já načnu to, oni se tam potkávali s těmi aktivistkami na těch kongresech a říkali, že je vlastně litují. Jo? Oni se třeba zrovna vrátili z vězení. Ještě ty britské aktivistky, oni se dostávali do vězení. Tam byli nuceni vlastně, tam drželi třeba hladovku. Byli vlastně nuceni, jako by byli násilně živeny, jo, a tak dále. Takže já už mluvím strašně dlouho, tak jenom abych to uzavřel. Byly tady různé metody, které se používaly v závislosti na tom kontextu. Pavel, chcete to teďka doplnit ještě v rámci právě toho mezinárodního kontextu? Mě vlastně zajímalo v momentě, kdy jsi zmínila tu Františku Plamínkovou, jaké byly právě, určitě se bych mohla trošku přiblížit vlastně její role, její jako postoj, její život a potom vlastně jaké další klíčové osobnosti tvořily ten hnutí za volební právo žen a které staly vlastně u toho jako přelomového data. A jak to vlastně souvisí s tím, máme, že možná ještě to by jsem s tomu dala trošku do souvislosti. Tak Františka Blaminková byla vlastně v tom českém kontextu jedna z těch jako skutečných z těch vedoucích postav. Postav hnutí, to je něco, co vlastně si myslím, že víme. Ona byla osobnost, která působila v Čechách. Byla to osobnost, která stála u zrodu toho uskupení, toho kolektivu, který se nazýval Výbor pro volební právo žen, který u nás vznikl v roce 1905. A byla to jedna z vlastně z té generace těch mladých feministek, které na počátku 20. století vlastně založili Ženský klub český. Ženský klub český, který tehdy sídlil v Jungmannově ulici v provizemních prostorách, kde se scházely právě ženy, které se vymezovaly už vůči vlastně těm předchozím generacím částečně a oni vlastně zdůrazňovali význam volebního, začali vlastně zdůrazňovat význam volebního práva pro ženy, protože to byly ženy často pracující, byl to takzvaný ten intelektuální proletariat, bychom mohli říct, byly to často učitelky, byly to první vysokoškolečky, tady se vlastně otevírají na přelomu století první fakulty a máme tady vlastně ty první vysokoškolečky, třeba Anna Honzáková, naše první lékařka, vlastně tady vystudovaná v Čechách, tak to byla taky vlastně členkou toho ženského klubu českého. Albína Honzáková, její sestra, vlastně jedna z prvních vlastně absolventek filozofické fakulty, pozdější profesorka Minervy. A tyto ženy vlastně si čím dál více uvědomovaly, že nemají, že vlastně my máme, jako my jsme vlastně vzdělané, pracujeme, odvádíme daně, tak dále, nemáme volební právo. Jak je toto možné? A tyto ženy vlastně o to volební právo začínaly usilovat, ale byly právě
byl tady ten paragraf toho spolkového zákona, který jim to jakoby zakazoval v rámci toho spolku. A proto oni založili tenhle ten výbor. Františka Blaníková byla vlastně skutečně tu jako vedoucí silou, to byla taková ta hlavní organizátorka. Ten výbor, to byla malá skupina žen. To byl opravdu kolektiv. To byla jakoby na začátku to byla vlastně desítka nebo prostě jakoby poměrně kolem 10 žen, které se scházely pravidelně dvakrát do týdne po práci, se scházely vlastně v té Jungmanově. A máme tady paní doktorku Uhrovou, která vlastně napsala knihu o Františce Blaníkové. Která napsala knihu o Františce Blaníkové, tam má i takovou tu hezkou citaci, kde vlastně zmiňuje, nebo jestli to byla Albína Hojzáková, nebo někdo tam říká, že vlastně v té Jungmanově 7, že to bylo to naše podzemí, tady jsme se scházeli, tady se vlastně dělali letáky, tady se do noci telegrafovalo a tak dále. Albína Hojzáková. Ano, no, tak toto je vlastně jakoby ono, že jo, tady jsme vlastně, tady se takhle bojovalo za to volební právo, já si představuju to Františku Blaníkovou, Marii Tůmovou, to byla další vlastně žena, která, ta Marie Tůmová, to byla, já dostávám čím to vlastně k těm dalším teda. To byla vlastně žena, já když jsem se to takhle jako snažila v hlavě nějak jakoby zarámovat a rozklíčovat, tak jsem si vždycky říkala, že Františka Blaníková byla ta, která jakoby řečnila, ta, která organizovala více, ta, která reprezentovala další. Že je to motor. Ano, ten motor. A Marie Tůmová, to byla ta, která psala hodně. Já jsem narážila právě na hodně těch jejich textů. Vlastně když bylo potřeba zdůvodňovat, argumentovat, vysvětlovat veřejnosti, vysvětlovat těm ženám vlastně, na co to volební právo vůbec jako potřebují, protože my tady jsme v situaci, kdy řada, jednak teda veřejnost jakoby není nutně nakloněná a ty samotné ženy jako součást veřejnosti nevědí, proč velká část z nich vlastně nevědí, proč by měly usilovat o volební právo, což je logické, protože oni nemají přístup ke vzdělání. Nemají vlastně přístup k tomu, aby se vůbec dověděli, na co je volební právo dobré. Takže další ještě metoda, věc, kterou třeba ten výbor, ale i další skupiny dělali, bylo politické vzdělávání žen. Že oni vlastně mobilizovali ty ženy na prospěch toho požadavku, vzdělávali je na různých přednáškách. No, ale ještě k té Františce Blaníkové. Ona stála u zrodu vlastně té strategie těch kandidatur. Ona je údajně ta, která vlastně našla tu mezeru v zákoně. A řekla, aha, tak my nejsme vyloučeni z toho volebního práva, tak nejenom, že můžeme volit a vlastně stále u té kampaně, která podporovala ženy a ty volili, vlastně ty, které mohly, ale zároveň byl tam ten cenzus, takže nemohly i plně všechny ženy, ale některé vlastně do toho českého zemského sněmu a do obcí v Čechách volit mohly. Zároveň vlastně ona spolu s tím výborem jakoby zahájila ty kandidatury. Potom se přijali další, přidala se sociální demokracie. Čím to se dostává k další důležité postavě, to byla Karla Máchová. A Karla Máchová byla vlastně jedna z těch prvních kandidátek do Českého zemského sněmu. Osobnost vlastně sociálně demokratického ženského hnutí, která bojovala za volební právo různými prostředky. A i jako redaktorka časopisu, ona byla po mnoho let redaktorkou časopisu, který se jmenoval Ženský list. A na stránkách toho časopisu vlastně zdůrazňovala význam volebního práva pro ženy. A vlastně i jakoby i ve vztahu k těm sociálním demokratům. Ona sice jakoby vyjadřovala i podporu, ale zároveň se nebála i kritizovat ten, řekněme, jakýmý postoj sociálně demokratických politiků v některých případech. A ze sociálních demokratek bych zmínila ještě další významnou postavu, to byla Františka Skaunicová. To byla brněnská sociální demokratka, která pracovala jako textilní dělnice, byla to matka 6 dětí, která zároveň vydávala časopis po večerech, který se jmenoval Žena a organizovala Dny žen na Moravě. Jinak ona vlastně byla taky terčem různých jako i vlastně ten časopis byl cenzurován, stejně jako ten Ženský list. A taky tam byly, dostala se vlastně i různé policejní vyšetřování. Existuje tam i kolegyně Kurytilková, což je kolegyně z Moravského zemského muzea, která se zabývá ženským hnutím. A která mimochodem je autorkou knihy, kterou bych vám taky chtěla doporučit, jmenuje se Disciplinované buřičky. To je o ženách v politických stranách na Moravě. A před rokem 1914, tak tam mě upozornil i na to, že existuje policejní spis Františky Blaníkové. Františky Skaunicové. Což je jako velmi zajímavá záležitost, že ona vlastně byla souzená za tu svoji činnost, nebo nejenom ona, ale i další ženy. Takže Františka Skaunicová. Potom bych ještě zmínila alespoň jednu osobu,
a to je Zdenka Wiedermannová Motyčková, což byla brněnská aktivistka, což byla to zakladatelka právě té zemské organizace pokrokových žen moravských. A byla to skutečně velmi pokroková aktivistka, která vystoupila demonstrativně z církve. Byla to učitelka, která organizovala učitelky, vydala taky časopis Nejprve ženská revue a později Právo ženy, což byl vlastně takový jako první časopis, který byl vyloženě zaměřen na volební právo žen. A ona byla ve velmi úzkém kontaktu s Tomášem Garrigue Masarykem, který ji v její činnosti podporoval. Karla Máchová byla zase velmi dobrou přítelkyní Charlotte Masarykové, která taky vlastně pomáhala třeba s distribucí toho ženského listu. Ty jsi vlastně zmiňovala i roli těch politických stran. Můžeš jenom trošku přiblížit právě třeba i tu sociální demokracii v otázce ženských práv, ženské emancipace. Jak to vlastně jako probíhalo konkrétně? Sociální demokracie měla své volební právo v programu už vlastně od 80. let 19. století. Konkrétně, respektive jsme vlastně u té velké francouzské revoluce, nebo jsme vlastně u toho začátku, že tady máme nějakou představu vlastně obecnou, člověk, a pak je tady člověk nebo muž, a pak je tady ta žena, jako něco vlastně specifického. A tohle to se objevuje i u těch politických stran, kdy tady máme nějaké jakoby obecné proklamace o všeobecné rovnosti, volnosti, a potom tady máme nějakou jako specificky zvlášť se řeší ta situace těch žen. U těch politických stran to znamenalo, že vznikaly vlastně od začátku vlastně ty ženy tam měly přístup, jakoby byly umožněno se podílet na činnosti politických stran, ale vlastně formou nějakých jako ženských sekcí. Vytvářely se vlastně ženské organizace, ženské skupiny ve straně, které na jednu stranu můžeme vnímat jako nějaký prostor, kde ty ženy mohly vlastně autonomně působit, mohly tam získávat vlastně ty schopnosti, dovednosti, ale zároveň to můžeme do jisté míry vnímat jako nebo můžeme přemýšlet, jestli to zase nebyla i nějaká jako forma depolitizace žen a vlastně vytváření nějaké karantény. Že vlastně pro ženy v těch politických stranách před první světovou válkou a zároveň i po ní, vlastně v období první republiky a můžeme jít dál. A bylo velmi těžké vlastně prosadit se jako osoby a jako osoby mít možnost vlastně ovlivňovat tu stranu, ovlivňovat vlastně formulaci vlastně zájmu té strany a vůbec toho jejího programu. Úkolem těch ženských sekcí byl z velké části vlastně nějaká jako servisní činnost, a to se týkalo i té sociální demokracie, činnosti, které byly vnímány vlastně tak trochu jako nepolitické a které by ta strana jinak musela nějak outsourcovat. A další věc byla agitace. Agitace za tu stranu mezi ženami, které měly potom působit zase na ty muže, jo, doma, a měly vlastně zvyšovat tu volební podporu strany. Takovým jako milníkem, který nám ukazuje, jak to bylo v tu sociální demokracii, je období bojů za volební právo žen v roce 1905. Teda ne, období bojů za to takzvané všeobecné a rovné volební právo. A tady už jsme vlastně toho jádra problém. Tady probíhaly velké demonstrace, velké akce v celém Předlitavsku, protože tady byla vlastně příznivá doba na to, aby skutečně došlo k zavedení toho takzvaného všeobecného také a rovného volebního práva. S tím, že teď je otázka, co to jako mělo znamenat. Pro koho to volební právo mělo být? A v roce 19. během těch demonstrací vlastně nikdo z těch řečníků nezmínil, ty demonstrace byly organizované sociální demokracií a zúčastnili se jich ve velké míře ženy. A nikdo z těch řečníků, kteří tam byli, což byli pouze muži, vlastně nezmínil explicitně volební právo žen. Ty ženy, které na těch demonstracích byly, tak oni to všeobecné volební právo vnímali jako volební právo pro muže a pro ženy. Ale řada těch mužů, kteří tam byli, tak ne. Tak ho vnímali vlastně jako pouze volební právo pro muže. A často tam byl vlastně ten argument, že nejprve musíme zajistit to volební právo mužů a potom ti muži, kteří budou bojovat za naše volební právo. Bylo to jako otázka jako té realpolitik, do jaké míry to bylo vlastně vůbec jako možné dosáhnout volebního práva žen v té době. A ty sociální demokratky se v té době, ty ženy, se oni to kritizovali, ale zároveň nebo zdůrazňovali, že všeobecné volební právo je volební právo mužů a žen, ale zároveň se podřídili linii té strany,
která vlastně jakoby byla ta, že nejprve tady to volební právo pro muže a muži potom, až budou v parlamentu, až budou mít významné postavení, tak budou prosazovat to volební právo žen. Zatímco ty aktivistky vlastně toho liberálního hnutí, nebo právě třeba ty představitelky toho výboru pro volební právo žen, tak ty od začátku vlastně toto kritizovali a kritizovali vlastně jakoby významně tu sociální demokracii a jakoby velmi explicitně říkali na svých schůzích, které byly vlastně potom, že volební právo nikdy nebude všeobecné, dokud nebudou zahrnuty ženy. A vlastně jakoby kritizovali to mnohem, mnohem více. Takže ono vlastně ten postoj byl vždycky jakoby ambivalentní, jak v té teorii, jak v té, jakoby, co to vlastně, jaký je obsah těch pojmů, tak potom v té konkrétní jako reálné politice toho prosazování. Vedle sociální demokracie tady máme právě ty národní socialisty, kteří vlastně měli taky volební právo, oni vznikli na přelomu století a taky měli volební právo hned od začátku vlastně v tom volebním programu. A tam jsou tady konkrétní politici, kteří fungovali vlastně a vlastně pomáhali těm ženám. A ještě ta strana Pokroková, ve které se angažoval Masaryk, tak to je další strana, která ty ženy podporovala. A ty další strany bylo to jakoby ambivalentní často. Že někteří politici byli pro, někteří politici byli proti, ta strana k tomu měla takový stejně jako dneska vlastně k těm tématům, že nemůžeme říct, že existuje takový nebo onaký přesně postoj té strany, třeba Istanbulská úmluva, ale že vlastně jako různí lidé v té straně mají různé hlasy a vlastně tím i nějakým způsobem oslovují různé skupiny potenciálních voličů. Ale Jitko, mohla bys ještě přiblížit přece jenom, když se bavíme o těch konkrétních jako ženách, zmiňovala si právě Karmu Bákovou, Františku Plamínkovou a další, tak kdo byly ty první političky a průkopnice konkrétně, třeba jakým výzvám teda čelili a jaké byly ty jejich osudy? Jo, já se ulovím, aby se jenom rychle vyslekám. Konkrétní první političky. Jakým výzvám čelili? To byla teda ta otázka plus nějaký jejich osudy. Ty političky už tady máme vlastně před vznikem republiky. A jak jsem říkala, ty ženy působily v politických stranách, takže tyto ženy už můžeme považovat za první političky. S tím, že už jsem zmínila vlastně to, čemu oni v té straně čelili. A ta jejich možnost vlastně bojovat, třeba možnost žen bojovat za volební právo vlastně v těch stranách byla jakoby omezená. A vlastně i ta jejich možnost se prosadit. To jsme už zmiňovali. Tou první političkou, která byla skutečně zvolena do nějaké politické instituce, to byla právě ta Božena Viková-Kunětická. Tam došlo k tomu, čemu čelili teda, tam došlo k tomu, že ona nebyla vpuštěná do toho Českého zemského sněmu, kam byla zvolena. S tím, že bylo řečeno, že ženy nemají přístup do budovy toho sněmu. Takže tomu čelila Božena Viková-Kunětická. Ona potom, vlastně, když v roce 1918, když vzniklo revoluční národní shromáždění, kam byly ti členové kooptováni, tak ona byla jednou z těch žen, které tam byly vlastně kooptovány. A bylo již 10 v tom 250 členem, nebo 56 členů, myslím, že tam bylo shromáždění. To, že ona tam vlastně byla kooptována, to můžeme vnímat i jako to, že vlastně ten nový stát tím chtěl ukázat tu svoji pokrokovost. Další, to revoluční národní shromáždění, že teda máme těch prvních 10 žen, tak ty čelili tomu, ty ženy čelili tomu vlastně, dá se říct, jakému si zneviditelnění. A hned na začátku, o tom píše třeba i Dana Musilová, a kdybyste procházeli ty jste na protokoly z těch jednání, tak to tam najdete, že na začátku oslovovali vlastně ti řečníci, oslovovali to auditorium vážení pánové. A že ty ženy vlastně vůbec jako kdyby tam nebyly. Neříkám, že to dělali všichni, ale objevovalo se tam toto. A jinak za první republiky vlastně ty první političky, ještě abych nějaké teda zmínila, některé z těch prvních, Františka Zeminová. Tímto se dostáváme zase k těm ženám,
tomu, že ty ženy působily často už před válkou v těch stranách a potom pokračovaly za první republiky už v tom parlamentu, že už skutečně byly zvoleny do toho parlamentu. To byl její případ, to byla ona. Ona se účastnila akci za volební právo žen a v roce 1906 například chtěla obžalovat vládu v době, kdy na jedné ze schůzí vlastně řečnila a řekla, že vyzývá obžalování ministerstva Gaučova, což tedy byla vláda, za urážku nad žen, když jako odmítli ty ženy dát do reformy za volební právo žen. A ona potom byla vlastně poslankyní za národní socialisty a vlastně byla jedním z nejdéle sloužících poslanců vůbec v období první republiky a teď používám jako záměrně to generické maskulinum. A jedním z členů, kteří byli skutečně nejaktivnější. A Františka Blaminková samozřejmě, a ta byla zvolena na začátku i ona, vlastně často, že to byla vlastně ikona toho hnutí, tak v té strany, do které ale ona vstoupila až po roce 1918, to neměla jednoduché a do parlamentu se dostala až v roce 1925, ale byla to jedna zase z těch osob, které působily jednak vlastně paralelně jako političky a zároveň jako aktivistky, že ona pokračovala v tom aktivistické práci, tentokrát jako předsedkyně Ženské národní rady a zároveň vlastně i v té jako práci pro ženy, v té feministické práci navazovala jako politička. Z dalších žen, Luisa Landová-Štychová, národosocialistka, později komunistka, německé sociální demokratky, které byly zvoleny vlastně už do toho prvního parlamentu, například Franciska Blatny, Maria Deutsch, Betty Karpišková, česká sociální demokratka. Jo, a tak dále. Já bych na tohleto téma měla ještě strašně moc otázek určitě, ale já bych se teď s dovolením udělala takový jako větší skok historický, až jako do současnosti. A potom bude prostor na konci diskuze určitě i pro vaše dotazy, takže se můžeme k nějakým tématům nebo konkrétním třeba osudu těch žen vrátit. A teď bych měla otázku na Pavlu. Takovou asi poslední dobu dost diskutovanou, ale přece jenom vrátíme se k tomu ještě. Pavla, jak to, že ještě pořád nemáme první premiérku nebo prezidentku, a lze vidět nějaké paralely a stereotypy i dneska, když jsme se bavili o té historii, jakým třeba výzvám se ženy čelily, když jde právě o politické aktivity žen, co jsou v současnosti vlastně ty hlavní překážky pro působení žen v politice, zejména na těch vedoucích pozicích. A co by podle vás pomohlo? Dobře, to je taky téma na takový 5-10 hodin, v kuse mi uvedí, tak já zkusím tak nějaký hesla vždycky jako zmínit. Určitě je důležité v tomto si uvědomit, že vlastně tím, že jak tady bylo těch, nevím kolik, plus minus 50 let, prostě nesvobody, tak ten komunistický režim vlastně způsobil to, že nás téměř minula druhá vlna feminismu, takže vlastně ženy nemuseli bojovat o právo na práci. Nemuseli moc ani úplně bojovat o právo na potrat, třeba a tak dál. Takže vlastně takové to jako združování žen ze spodu tady neprobíhalo nebo probíhalo prostě řízeně, takže tady byly prostě nějaké ty organizace, které ale fungovaly v rámci nedemokratického režimu, takže nemohly naplňovat jako svobodu združování a svobodu artikulace nějakých jako názorů, nedejme bože politických, že jo. Takže to vlastně vedlo k tomu, že některé ty statky nebo některá práva, která třeba na západě, Německu, museli ženy jako výrazně a zásadně bojovat třeba o možnost právě nebýt v tom ženou domácnosti, takový to Kinderkirche a Kirche, tak to tady vlastně nebylo. I ta linka toho vlastně odnábuštění, či jak se to řekne, prostě tady hrála roli. Zároveň ale ten komunistický režim vytvářel takovou kouřovou clonu, že vlastně se to jako tvářilo, že teda tady máme nějaké jako zrovnoprávnění, že ale vlastně jo, ženy, řábnice a tak dál, ale v prakticky v té politice, jednak ta politika nebyla jako politikou v tom právě slova smyslu, že by se jednalo o soutěž nějakých ideí nebo jako politických směrů a tak dál, bylo to prostě řízeno centrálně, ale když se podíváte na poslední jako vlády a složení těch ústředních výborů a prezidenty a tak dál, tak vlastně tam se žádné ženy ani v té době nevyskytovaly.
Byla tam jedna takzvaná alibi žena, Marie Kabrhelová, která se jako zmiňovala pořád, ale to je vlastně jako plus-minus všechno, takže i to, ta představa toho, že jako to je něco, tady to prosazování zastoupení žen v politice je relikt jako komunismu, který my už tady nechceme, protože to je prostě nedemokratické, tak ani to vlastně není úplně odpovídající paralel, protože ani v té době vlastně za toho komunistického režimu zastoupení žen nebylo jako v těch rozhodovacích pozicích. No a pak teda přišla sametová revoluce a my jsme vlastně nabili tu svobodu a ty jsme měli pocit, že už je to všechno vyřešilo. A že vlastně už nebude nic potřeba a že vlastně k tomu zrovnoprávnění tak nějak jako dojde samo. Respektive v některých diskuzích a vnímání té otázky vlastně docházelo k takovému twistu, že se vlastně začalo jako vnímat to, že rovnost je nějaký jako opozitum prostě svobody a že jako svoboda nemůže být limitována vůbec někým. A tím pádem se vlastně i jako představy o srovnávání nějakých nerovností zdály být prostě protiliberální, protidemokratické. A to vlastně přetrvává jako do velké míry dodnes, tady to vnímání podpory, i, ale nejenom žen, prostě jakýchkoliv, jako jak početních nebo mocenských menšin v rozhodování je vnímáno jako nějaké umělé při nastavování prostě těch jako nejspravedlivějších pravidel té volné ruky trhu, ale i volné ruky demokracie, protože vždycky vlastně jako máme nějakou představu, nebo ti představitelé a někdy i představitelé, kteří o tom hovoří vlastně, jako kdybychom tady neměli nějakou jako sociální strukturu, která nás ovlivňuje, nějaké jako stereotypy a tak dále, to ještě bych se vlastně potom dostal. Ale chtěla jsem říct, že je to přesně naopak. Jako rovnost je podmínka svobody všech. Pokud jako neexistuje rovnost, a která vychází teda z rovnosti příležitostí, ale i možnosti nabývat té rovnosti ve výsledku, čili prostě účastnit se třeba vzdělávání a tak dále, tak těžko může, ta svoboda je prostě dopřána všem a je to vidět. Prostě je to otázka prostě potom svobody, samozřejmě možnosti vůbec vzdělávat se a potom třeba svobody pohybu a svobody prostě artikulování svých myšlenek a tak dál. No a co ještě v té politice vlastně, že nám brání v tom, aby se tam jako uplatňovali? Tak těch problémů je tam vlastně strašně moc a jedním z nich je povaha politiky jako takové, prostě nebo rozhodovacích pozic. Prostě tím, jak existovaly 100% kvóty pro muže, pro dlouhá století, pro rozhodovací pozice, pro možnost řízení státu, pro možnost vzdělávat se na univerzitách, pro dědění, pro zastávání mocenských pozic v církvi a tak dál, tak ty pozice se prostě vytvořily jako na míru životních strategií mužů, čili se slaďováním, s péčí o závislé osoby, jak o děti, tak i o nějaké další osoby, které to potřebují, osoby nemocné nebo osoby starší, rodiče a tak dál, tak na tyto životní dráhy ta politická půda prostě není připravená a stavěná, protože ona vlastně toho člověka taky nějak požírá kompletně. To vidíme už jako v takové té úplně totální karikatuře, jak poslanci a poslankyně přespávají v těch spacácích prostě jako v poslanecké sněmovně, kdy to je není kompatibilní vůbec jako s žádnou formou slaďování rodinného života a pracovního. Nehledě na to, že teda vlastně já jako úplně nechci, aby prostě vykonávali ty jedny z nejdůležitějších činností ve státě osoby, které mají spánkový deficit, tam vlastně jako jedou na zahranu vyčerpání. Takže to je další vlastně součást toho problému. A vlastně možná to gro, že ty politické pozice vlastně vyžadují od těch osob, které vykonávají jako odtržení se vlastně od svého praktického života a vlastně možnost kdykoliv být flexibilní a sloužit takzvaně tomu státu. Ale zároveň i vlastně moc jakékoliv věci, možná jako štěstí ne, ale všeho ostatního asi jo, moc péče, moc práce, moc pití alkoholu jako vždycky dopadá jako špatně, tak prostě když se tady vytváří dojem, že ty lidi pracují prostě 20 hodin denně, tak všichni mluvíme, že to tak prostě jako není možné. Takže sám problém je v těch politických pozicích, které by bylo potřeba změnit. Oni totiž neškodí vlastně jenom tomu, že tam není zastoupení dostatečné žen v politice, ale škodí to i těm mužům, který je vykonávají, kteří prostě jsou odříznutí od toho jako běžného fungování, od těch svých rodin,
vlastně nesvědčí to zdraví. A to nejsou tedy jenom ty pozice v politice, ale i obecně v rozhodování. Takže to je jedna z věcí, kterou je potřeba změnit. Obecně je to i teda to slaďování jako takové. Možnost, já nevím, dnes neexistuje v poslanecké sněmovně žádná jako školka nebo dětská skupina. Ty prostory prostě nejsou přizpůsobeny tomu, že by vůbec někdo, tam si tam někdo jako přinese prostě v postýlku, ale je to vlastně spíš taková jako zvláštnost, kterou my jako se nad ní jako usmíváme, ale víme, že prakticky to prostě není jako realizovatelné. Velkým součástí toho celého jsou stereotypy, které se týkají mužů a žen. Toho, jaké jsou řádné a správné dráhy mužů a žen. Takže prostě od žen se očekává a pořád ještě i v 21. století tady v České republice, ale tady v tom prostoru našem, kde máme pocit, že máme vlastně ty výdobytky demokratického světa docela dost jako dobře zvládnuté a nabízené co nejširšímu počtu osob, tak pořád ještě se předpokládá, že ženy budou ty, které budou pečovat. Ženy jsou ty, které budou pečovat nejméně do 3 let věku dítěte. To jsou pořád stereotypy, které tady u nás se objevují, opakují. Napomáhá to samozřejmě tomu i ta struktura zařízení péče o děti, kterou stát zajišťuje, poskytuje, víte, nebo víme, že byl prostě už i odsouhlasen zákon, který měl postupně tu kapacitu předškolní zařízení zvyšovat, který byl ale postupně zrušen, takže ta místa jako nejsou garantována pro děti ve věku mladší 3 let. A to všechno má jako významný dopad, protože žena, která dostatečně nepečuje o své děti, tak je to krvavčí matka, kterou se jako moc žen nechce stát a je to těžké tomu čelit. Zároveň, když teda se někdo chce účastnit toho politického vlastně života, tak mu potřebuje spolupráci toho druhého člověka v té rodině. Čili jako když mluvíme o ženách, tak toho muže zpravidla, teda muže partnera, který... Protože politika v těch jako nižších patrech se dělá ve volném čase, takže ten volný čas nemůže ten muž věnovat svým koníčku z fotbalu a já nevím prostě, nebo rozvíjení své kariéry, ale musí si opravdu ukrojit kariéry svojí ve prospěch těch žen. Je to i součást, je to i otázka peněz a dopadá do toho, má vliv na to gender pay gap, kdy ženy disponují menším zdrojem peněz, který by mohly třeba vložit do svých politických kampaní. Nebo vůbec to, že by mohli si snížit úvazek a začít se někde angažovat z nějaké politické straně intenzivněji, tak se jim prostě nebude těch financí dostávat. Mají disponují prostě menší porci peněz. A asi ještě poslední jedna věc nebo dvě věci mě napadají. Jedna v těch stereotypů je ještě velká řada takové to, jako kdo tvrdě a radikálně, nebo ani ne radikálně, ale kdo jako neústupně stojí za svými názory, tak žena je považovaná prostě za nějakou jako jedu babu a nebo jako hysterku, která prostě moc křičí nebo mluví na hlas, než to muž je jako rázný a ženy přináší do politiku tu mírnost a tu něhu a mají jako sklony a talent na tu péči, takže oni budou dělat rozhodně sociální politiku, nemůžou dělat prostě zahraniční politiku nebo já nevím armádu, i když máme čestné výjimky. Současná paní ministryně obrany, tak sem tam se to vyskytne, ale zároveň vidíme, že ani jako v tom současném prostě zastoupení ty ženy, kromě teda Markéty Pekarové Adamové, která je jednou z těch ústavních činitelek nejvyšších, vlastně nedostaly žádná výrazná významná místa ani ve vládě. A poslední věc, kterou chci zmínit, je sexuální násilí a sexuální obtěžování, které se v politice taky vyskytuje. Ženy čelí nesrovnatelně horším útokům než muži a útokům na jejich identitu, na to ženství jako takové, ale i fyzickým útokům některým, třeba obtěžování, znevažování, sexistickým poznámkám, které prostě jsou uvíjející a znevažování obecně mimo jedné ženě, která byla členkou nejmenované politické pravicové strany, která se chtěla být zařazena na vyšší místo kandidátní listiny. Říkala, tak já mám vysokou školu, mám tady 3 jazyky a mám vzdělání ekonomického zaměření, tak bych ráda třeba do 5. místa a ti její kolegové v jednom z krajů jí říkali, no ale jako my v 1. listince už jednu ženu máme. Takže prostě... Ta kvalifikace vlastně nikoho za stolik nezajímala.
druhé kamarádce, nebo to byla taková spíš známá, tady ta kamarádce druhé, ty zase řekli, a teďka budou krýt si jméno, tak Aničko, ale tak počkej, až ty děti budou větší, které měly, já nevím, třeba 5, tak ještě se nehrni na ty volitelná místa, to ještě máš čas, ať si tě užijou, zatímco těch mužů se nikdo nikdy neptal, nejznámější, hodně početný otec Marian Jurečka, 5 dětí, od těch nejmenších, že je ministrem a funkcionářem a politikem a poslancem už prostě určitě víc, nebo kolem 10, možná víc let, 15. Takže ten dvojmetr taky hraje velkou roli. Vlastně my jsme začínali dnešní diskuze tím rámováním vlastně i ten jako mezinárodní situace, tak Pavle, ještě jestli byste mohla trošku přiblížit tu situaci toho volebního práva, lidských práv ve světě, v těch okolních zemích, jak je to dneska, jakým vlastně vývám právě ženy nebo kví lidé nebo další marginalizované skupiny čelí. Protože vlastně víme, že třeba jedna z poměrně ještě nedávné historie, jednou z posledních zemí, kde ženy nemohly volit, ale teď už mohou, byla třeba Saudská Arábie a zároveň, pokud to říkám dobře, tak poslední teda zemí zůstává Vatikán, a kde to je velmi specifická situace. Ale můžete to teda ještě nějak vlastně přiblížit, jaká je ta situace ve světě? Tak já bych řekla, že vlastně co se týče toho aktivního volebního práva, tedy toho moci volit, tak to, tam už se dostáváme téměř na 100% s výjimkou Vatikánu, který teda má jenom mužské pohlaví zastoupené mezi svými občany. Takže tam to je, jak si z povahy věci úplně nejde, ale v těch dalších zemích určitě to odvisí od toho, jestli a jak ta země je vlastně demokratická nebo není, protože to už pak je skoro jedno, jestli máte jenom jednoho kandidáta, jak v Severní Koreji nebo vlastně vládu, která vlastně není potřeba generovat nějaký svobodný voleb, tak tam to vlastně úplně jako není důležité to aktivní volební právo, ale významné je to pasivní volební právo a vlastně to, jakým způsobem ženy mají možnost uspět v těch volbách a jakým způsobem jsou obsazovány na kandidátní listiny. Tak zemí, která je jednoznačnou prostě jako star, top číslo number one je Rwanda, která po té jako tragické prostě občanské válce a vraždění dospěli k tomu, že oni nejen, že mají velice jako detailní kvótový zákon, který vlastně stanoví buď střídavou kandidátku, nebo ta kandidátka je možná, ale možná, že je střídavá, asi je střídavá. A potom mají ještě vyhrazená místa pro ženy. Takže Rwanda je jedna jediná země, v které mají ženy většinu v parlamentu oproti mužům. Ve všech ostatních zemích jsou ženy v menšině. A to zastoupení žen v těch rozhodovacích pozicích, v těch zákonodárných tělesech se hodně a významně a zásadně vlastně odvozuje od toho, jestli ta zem přijala nějaké kvótové zákony nebo ne, jaká legislativní opatření. Prostě země, která neexistuje země, která by se dostala na nějaký větší podíl žen v rozhodování, dejme tomu 30% a výš, která by nepřijala žádná legislativní opatření. Prostě tam nějaká doporučující opatření vlastně nejsou funkční, to se dlouho jako ví, ta doba už je vlastně dlouho, už se to zkoušelo dlouho, v některých těch zemích Skandinávy to už jsou prostě 100 let. Takže to je jedna věc. Zároveň je prostě, protože ženy nejsou menšinou jako početní, ale jsou menšinou mocenskou, tak samozřejmě, jak už jsem říkala, jako je řada těch věcí, těch důvodů v jejich jako nějakých dalších okolnostech, které se týkají jejich jako reality, složitější pro ně kandidovat. A zároveň to platí i pro jiné mocenské menšiny, prostě nebo početní menšiny, jak už jste zmiňovali, ty queer lidi a prostě lidi s nějakou trošičku jinou charakteristikou, než je ta většinová. A to je prostě obecně problém takzvané multiple discrimination, která se prostě ty znevýhodnění se potom jako navzájem znásobují. Není to jenom, že by se sčítali, ale prostě prohlubují se. A to zastoupení je vlastně malé. V některých zemích to se týká teda především těch menších národností, tak existují nějaká vyhrazená místa, když jsou ty země prostě výrazně jako pestré národnostně, což u nás není, tak tam existují určité jako další kvótová pravidla, ale pro žádné jiné menšiny, mocenské nebo osoby třeba se zdravotním znevýhodněním, tak tam ty volební úpravy prostě nejsou, na to se vlastně nepamatuje. A na to pamatuje asi spíš to základní, jako ze svých základních demokratických principů, že se jedná o vládu většiny a ochranu menšin, kdy to prostě je potřeba
jako tu podporu, obzvláště početním menšinám, prostě tvoříte jakoby jinou cestou, protože oni vlastně té většiny dosáhnout jako nemůžou nikdy. A ještě jsem chtěla zmínit, co se týče té Saudské Arábie, to si myslím, že je docela zajímavá věc a já jsem to nevěděla a dozvěděla jsem se to vlastně nedávno, když jsem si náhodou nějakým obchudku v Brně na nádraží, je takový jako antikvariát, tak jsem si tam koupila knihu, která se jmenuje Saudská Arábie ohněm a mečem, nebo tak nějak něco s mečem tam je. A napsala to zaměstnankyně norské Amnesty International, jmenuje se Ina Till, hrozně vám to doporučuju. A tam vlastně ten problém, tam je to vlastně úplně jedno, že tam ženy jako získaly volební právo, to je vlastně úplně jedno, protože tam jako není možné, aby lidi používali mobilní telefony, aby zavolali tomu, komu chcou. Tam lidi a ženy už vůbec bez toho svého poručníka nemůžou víc do. Tam neexistuje, že by se potkali tady, jak jsme se potkali a bavili se o nějakých tématech, které je zajímavé. To vůbec neexistuje. Ty lidi, kteří tady toto organizují, nejenom teda na veřejnosti už vůbec, ale i v soukromí, tak pokud organizovali někteří prostě stateční muži a ženy nějaké takové jako diskuzní večery, tak ty osoby jsou prostě politicky pronásledované a zavírané a nebo dokonce i některé byly ty osoby prostě popraveny. A to nemluvím prostě o situaci před 30, 50 nebo 100 lety, to je situace teď. A tady ta paní autorka vlastně kritizuje Norsko za to, že vlastně Saudskou Arábii prostě různě jako obchoduje a má tam zastoupení a tak dále. Takže vlastně to se to mně přijde jako zajímavé, že vlastně co to můžeme parat, že už i v tom, když té Saudské Arábii se něco trochu děje a vlastně máme nějaký lineární vývoj, ale v tomto ohledu to jako nevidím moc optimisticky a myslím si, že vlastně tady ta situace vlastně v těchto oblastech je složitější ještě tou geopolitikou, že vlastně Saudská Arábie je jako blízkým přítelem USA, který potřebuje tam jako v tom regionu nějakou jako podporu a přitom vlastně, ale tady toto se vlastně předtím tak trochu jako zavírají oči, protože jako navenek se tak trošičku jako tam něco zlepšuje a děje. Ženy mohly jako začít řídit auto jako před 10 lety, tak prostě vidíte, jak už nám to tady jako šlape, jak se zlepšujeme. Takže prostě tam je to jako, tam je to strašně hluboko za vlastně zažráno a ještě tam hraje roli to bohatství, které ta Saudská Arábie prostě má, protože oni vlastně jako nepotřebují bez nikoho. Já bych měla ještě dotaz vlastně na vás obě, jaké třeba, protože jsme se tady vlastně dvěma večera zmínili spoustu témat, spíš to vlastně i jménem těch jednotlivých jako klíčových třeba osobností žen, které byly zapojené za to získání volebního práva a podobně, političek. Tak jestli máte třeba na doporučení pro naše publikum, nebo koho by to zajímalo, vlastně nějaké filmy nebo knihy nebo další materiály třeba z té doby v počátcích českého hnutí nebo vlastně i cokoliv souvisejícího, co vám třeba osobně přijde zajímavé, tak jestli bys tím sebe kvěme doporučili. Tak já začnu teda. Já to mám ráda, tady tu popkulturu vlastně, která mám s tím, že ten jako ta kvalita těch různých filmů a tak dále, to je jako otázka. Jo? Kdybychom to hodnotili čistě z uměleckého hlediska, tak tam můžeme dát nějaké chyby, ale myslím si, že stojí za to se na ty věci dívat. Třeba k tomu volebnímu právu. Existuje film, který asi znáte, který se jmenuje Superdetka. A je to britský film režisérky Sarah Gavron. A ten bylo to asi před 10 lety to bylo natočené, nebo tak nějak. Další ještě k těm britským aktivistkám, nebo přímo k těm britským sufražetkám, existuje takový seriál, ten je ze 70. let, je to televizní seriál BBC, který je přístupný na YouTube a ten se jmenuje Shoulder to Shoulder. Ten si myslím, že taky stojí za to, má to 6 dílů, každý se věnuje trochu jiným postavám. Začíná to vlastně v rodinném kruhu vlastně těch Pankhurstových, kde je tady ta matka Emmeline Pankhurst a ty její tři dcery, které se začnou aktivně, kde to vlastně celé vznikne, jakoby to hnutí těch superžitek. A je tam i vlastně zachycen ten jejich otec, který tam jakoby umírá. Velmi pokrokový muž, který je vlastně všechny, který je podporuje. A ty dcery taky k tomu vlastně vedl a ovlivňoval.
k zájmu o politické dění. Potom další film Iron Jawed Angels, se to jmenuje v angličtině, Anděle s ocelovou čelistí, bychom to asi přeložili, který zachycuje zase hnutí, nebo jeden konkrétní moment, vlastně úsek působení aktivistek za volební právo žen v Americe, konkrétně působení Alice Paul a Lucy Burns. Dvě jsem začínala to tím, že se tyhle ty dvě osoby potkají ve vlaku, potom co se vrací z Velké Británie, kde se potkali ve vězení, nebo prostě jedou ve vlaku, potkali se ve vězení ve Velké Británii, kde byly zapojené právě do akci těch britských superžetek. A tak to celé začíná a vlastně stopuje to ty ženy. A myslím si, že to je docela jakoby zajímavé, nebo tyhle ty filmy jsou dobré v tom, že oni vlastně ukážou tyhle ty aktivistky jako osoby z masa a kostí, jako osoby, jako jsme my. A vlastně uvědomíme si, že ty současné boje, které vedou kolektivy a tak dále, jsou vlastně hodně podobné, nebo to jakým způsobem jako bojují a tak dále, jak k tomu dochází, je vlastně podobné tomu, jak bojovaly ty ženy tehdy. A pro nás to můžou být vlastně dneska, že jaké ženy na piedestalu, ale tehdy to byly skutečně ženy jako my ve stejném věku a tak dále. Takže si myslím, že to stojí za to sledovat, i když je potřeba to vnímat nějakou jako licenci. A já mám třeba moc ráda zároveň, nebo jako muzejnice, mě zajímá i ta materiální kultura, takže muzejní sbírky a speciálně ta britská muzea, kde opravdu ty předměty jsou. Takže kdybyste měli cestu třeba do Londýna, tak Museum of London je vlastně část té expozice je věnovaná právě té materiální kultura britských sufražetek, která významně zasáhla do toho samotného města. Tam najdete třeba právě různé řetězy, kterými oni se přivazovali k nějakým jako plotům, různé věci, různé banery a tak dál. A nebo v Manchesteru, tam je vlastně uchovaná expozice přímo v tom domě, kde žila rodina Pankhurstových, kde žila vlastně ta matka s těmi třemi dcerami, kde založili Women's Social and Political Union v roce 1903. To vlastně taky se slavilo nedávno 120. výročí založení. Tady je zajímavé i to, že vlastně existují, třeba právě v té Británii existují vlastně i, a to se ještě, já se mluvám, že se k tomu ještě vracím, ale jak jsem mluvila o tom, že ten milník je trochu neviditelný, a ta paměť vlastně na tyhle ty ženy, že u nás řekněme se trochu slabší, tak v té Velké Británii máme třeba sochu vlastně na parlamentním náměstí, je socha Millicent Fawcett, což byla vlastně jedna z těch významných jako představitelů těch sufražistek britských. V Manchesteru zase je na jednom z velkých náměstí socha právě Emmeline Pankhurst, která dokonce sledovala nějaký pořad, který byl věnovaný tomu, jak ta socha vznikala a jak potom probíhalo to otevření vlastně, nebo to odhalení té sochy, na kterou přišli dokonce školní třídy, že měli jakože, že tam bylo jako několik, jako spousty velkých zástup jako školních dětí. Ten jsem představil, jestli něco takového by se konalo třeba u nás. Mám pocit, že tam vlastně ta paměť toho vnutí je uchovávaná jakoby skutečně je vnímáno, je to vnímáno jako důležitá součást vlastně té kolektivní paměti a vlastně i jako takové, řekněme, nějaké jako národní stříbro, i něco, co vlastně prezentuje jakoby tu zemi vlastně i za hranicemi. Tak já bych ještě taky doplnila něco pro inspiraci a zároveň já jsem to pojela šířej, že vlastně nejenom k tomu tématu dneška, ale obecně i jako knihy, které jsem v poslední době četla a zaujaly mě. A ještě vlastně mě teď velice vlastně napadlo to, že to je jako zajímavý, že vlastně pořád ještě my feministky jsme pořád jako tady v tom Česku takový underground, jakože je to pořád taková nějaká jako boj, který vlastně, nevím, má tady tu nálepku ještě nějakého jako antidemokratického pohybu a
No, přitom je to vlastně činnost ve prospěch všech, takže to si myslím, že, jako, že to je pravda, že to, že no, pokud tady třeba mluvíme o Miladě Horákové, ten v jiném kontextu a vlastně tady ta její jako část se jako bagatelizuje, moc o ní nemluví, tak v tom kontextu my tady odhalíme sem tam nějaký plakát nebo nějakou prostě památku, ale tady ta rovina se jako kdyby pořád neuznává a bylo by to jako skvělý, kdyby jsme ty diskuze vlastně posunuli mnohem víc do mainstreamu, protože vlastně máme pocit, že je všechno vyřešeno, ale jak už tady byla zmíněna ta Istanbulská úmluva například, tak my to zdaleka opravdu jako vyřešeno nemáme. A to je prostě, to jsou činnosti, které by bylo potřeba, aby jako ve prospěch všech mužů i žen v naší jako zemi se děli a oni se vlastně nedějí. Já se jako ptám, proč se jako nedějí, jestli to opravdu tím, že v tom rozhodování ženy absentují a ta témata prostě absentují. Takže to si myslím, že jako že těžko můžeme říkat, že tady už to máme vyřešeno, když jako nevinnou úmluvu, která prostě jako je její podstatou je boj proti násilí, tak nejsme schopni ani tady tuto úmluvu opravdu jako přijmout. To si myslím, že by mělo jako nás alarmovat a opravdu bychom se měli podívat na to, kdo nás reprezentuje jako v tom vlastně v tom rozhodovacím procesu, protože opravdu potom to, co ten parlament a ta vláda produkují, tak je odrazen toho, kdo tam jako sedí a jaké mají vlastně ty životní zkušenosti. To vlastně ještě už jsem o tom mluvila. Je to taková zlatá klec, podle mě trochu, ta poslanecká sněmovna. Tak něčemu veselějšímu, což vlastně ale veselější moc není, ta literatura, kterou vám tady chci doporučit, ale některá je aspoň jako empowering. Tak Od přírody podřadné, Angela Saini, tak to je vlastně, ona je jako novinářka, ale zároveň vystudovaná osoba, která má technické vzdělání, takže ona jako má tu legitimitu toho tvrdého oboru, žádná ne. Socioložka, no to. Ne, takže to je jako dobrý. Ale je ta kniha hlavně napsaná hrozně dobře srozumitelným jazykem, odkazuje tam na spoustu studií. Potom kniha Poupátka, která je to spíš jako románové zpracování zneužívání dětí v divadelním kroužku. Podle jako skutečné události to napsala ta autorka, která přímo tomu zneužívání jako čelila. A taky kniha Klub, která se týká zneužívání nebo té osoby, která zneužívala adeptky různých divadelních a kulturních okruhů v Norsku. To byl vlastně jeden z těch členů té Norské akademie, která vybírá laureáty a laureátky Nobelových cen za literaturu. To byla velká kauza a ta kniha Klub je jako vlastně zhrnutí nebo zachycení investigativní činnosti novináře, které to jako pomohli to rozkryt a vlastně způsobili tu zásadní proměnu, že ta cena Nobelova cena za literaturu nebyla udělena jeden rok a vlastně celá ta akademie se překopala. A proč to říkám? Protože my vlastně sice nepotřebujeme Istanbulskou úmluvu, ale máme tady jako významné kauzy, které se týkají sexuálního predátorství osob v mocenských pozicích. A ty mechanismy, které v těch knihách vlastně minimálně tady v těchto dvou jsou jako zachyceny, tak to dost jako názorným způsobem ukazují, jak ty mechanismy vlastně té moci a té manipulace těch osob, které v tom zneužívání jsou, jak to jako funguje. Tak to vám určitě doporučuji, zároveň se to jako dobře čte, není to těžká jako četba na čtení, samozřejmě na to téma to těžké je. Potom je sborník z Univerzity Palackého filozofické fakulty, který se jmenuje Staré baby. Úplně geniální, jsou tam jednotlivé příspěvky o tom, co to znamená být starou babou, jak ženy byly, jak vypadaly vdovy ve středověku a jejich postavení. Potom je tam, jak byly ženy zobrazovány na sakrálních obrazech, takže žena podává naholi čertovi boty. Co to znamená? Jak je žena, stará baba, jako vlastně ohrožující prostě? Pro koho? A jaké mýty se k tomu vážou? Geniální náhodou jsem na to narazila, hrozně mě zaporučuji. Potom to trochu na to navazuje, ale je to takové lehce ezo, ale mě to jako nevadí vlastně, a to úplně, nebo ezo, spíš esencialistický ezo. Takové to jako ženy jsou takové, protože jsou od přírody nějaké, tak to lehce. Já jsem to tam to neměla, co jmenuje ženy, které běhaly z mlky. Jedna z významných amerických antropoložek, ale ne každý to tak úplně má. A potom už z běžné beletrie určitě bych vám doporučila Stubru osamění, což je taková jako queer klasika,
z přelomu 20. století a potom cokoliv od Virginie Woolf. Tam mně přijde to flow takového toho jako ženských osudů a prožitků, které vlastně ona je schopna tak jako komplexně vlastně popisovat, aniž by jako to bylo záměrné vlastně to jako ten plynulý tok. Tak to je za mě poslední. Já moc děkuju a určitě ještě doplně. Jak jenom stále ten to padlo, když Pavla mluvila. A o té Virginie Woolf tam bych asi začala s vlastním pokojem, pokud někdo přemýšlí, čím začít. A pak bych ještě doplnila knihy, teda nějaké knihy pro děti, která asi jako část vás zná. Jedna, která samozřejmě existuje, kniha Kapky na kameni, ta je moc pěkná. A myslím si, že ona je udělaná jako velmi zajímavě tím, že je skutečně taková jako řekli bychom intersekcionální, že tam jsou skutečně jako různé osudy různých žen. Existuje taky kniha Hrdinky. Máme taky, mně se strašně líbí komiks, který se vede Potíže se ženami. Je takový jako velmi jednoduchý komiks, zapomněla jsem jméno autorky, ale najdete ho. A ještě, pokud máte kolem sebe nějaké děti, tak k tomu tématu volebního práva žen, my jsme vlastně v Národním muzeu ve spolupráci s Masarykovým institutem a Univerzitou Hradec udělali výstavu. A z té výstavy, ta už teda není taková malá výstava, z té výstavy vznikl a zbyl takový jako průvodce pro děti, ten se jmenuje Za volební právo žen, když si to dáte do Google, tak to najdete. A je to vlastně takový jako průvodce pro děti, který funguje i jako samostatný, dá se říct, komiks nebo taková jako knížečka pro děti, kterou provází Františka a vlastně říká jim něco o tom příběhu volebního práva žen. A ještě jenom jeden film, který se jmenuje Divine Order, nebo takhle se to překládá jako do angličtiny, do češtiny se to překládá ženou boží vůle. A ten se odehrává ve Švýcarsku v roce 1970, v době vlastně těsně před přijetím volebního práva ženu. Zachycuje to vlastně jako strategie konkrétní jedné skupiny na malém městě. No. Já jenom doplním, že většinu těch jmenovaných knížek najdete buď i přímo ve vitrínce tady nad vašimi hlavami, anebo v těch ostatních regálech naší knihovně, takže vás srdečně zveme, jestli jste si něco zapůjčil. A protože se nám vlastně debata už chýlí ke konci, tak bych jenom chtěla se zeptat, kde jste kdokoliv měl tady teďka nějaký dotaz k čemukoliv, co vlastně tady padlo, co vás zajímá, tak se určitě vlastně zeptejte teď se k tomu, protože je ta příležitost. A my vám podáme mikrofon. Já bych chtěla poděkovat za krásnou přednášku. A chtěla jsem se vás zeptat. Já jsem si při tom, jak jste mluvila o tom, kdo podporoval právo, kdo právo jako nepodporoval za muže třeba ve stranách, jaké ženy zatím stály, tak jsem si vzpomněla na takový ten na Phyllis Schlafly a Stop Equal Rights Amendment v Americe, což mi připadalo takové, že vlastně jsem přemýšlela nad tím, jestli byly nějaké ženy, jestli byly nějaké ženské uskupení, které by bojovaly proti volebnímu právu žen. A to možná vlastně jak tady, tak nebo i v jiných zemích. Zaličíkaný. Jakoby existovaly v různých zemích, existovaly takové skupiny, ve Velké Británii byla taky taková skupina. Bylo to, jako běžně se takhle i nějak jako jmenovali ženy vlastně proti volebním právu žen. A u nás něco takového, ale existovala zase třeba, jako existovala i třeba Liga mužů pro volební právo žen. Jo? Existovaly jako různé hlasy a v té debatě a rozhodně to nebylo jako rozdělené genderově, že by ženy byly pro a muži proti. U nás bych zmínila, asi neřekla bych, že byla nějaká skupina, byly konkrétní osoby, konkrétní, hlavně to byly muži politici, kteří prostě vznášeli ty argumenty, jakože proč volební právo pro ženy ne, a ty ženy vlastně musely reagovat na tyhle ty námitky, a my byli v pozici těch, které musí dokázat, že je to jinak. A z těch politiků bych třeba zmínila jako odpůrce ženské emancipace českého, nebo odpůrce třeba ženského vzdělávání středoškolského. A František Ladislav Rieger, jako významný český jako národní
otec národa, nebo to je otec, ale se národa, tak otec byl Palacký, že jo, ale v Rige, no, tak ten, ten nepodporoval krásnou polskou světlo, on je prostě bral jako takové trošku jako bláznivé ženy, které usilují o věci, které by ženy dělat neměly. U nás máme i ženy, které se veřejně vlastně angažují v politice, ale oni dají volební právo žen. To byly katoličky. Nebo nepovažují to za něco, za co by měli jakoby bojovat, za volební právo žen vlastně v době před první republikou. Tady vlastně máme už jakoby svaz katolických žen a dívek. Byly to ženy, které působily těch katolických stranách. A tady to nebyla ještě jedna strana, bylo to rozdělené na Čechy a na Moravu. Ale nebyly to aktivní, vlastně neprosazovali aktivně volební právo pro ženy, nebylo to vlastně pro ně téma. A tyto ženy vlastně čelily potom takové, jakoby, nebo tam se potom jako nastal takový jako velmi zajímavý paradox, protože když přišla první republika, tak najednou tady máme situaci, kdy celá ta strana a ty ženy v té straně museli najednou působit na, vlastně ta jejich role byla přesvědčit ženy, katolické ženy, kterým do té doby bylo říkáno, že to volební právo vůbec nepotřebujou, k tomu, aby najednou šli volit. Protože máme tady vlastně soutěž politických stran, ženy najednou tvoří polovinu elektorátu a teď ti katolíci prostě bojují o ty hlasy vlastně s těmi, prostě Československá strana lidová, bojuje prostě s agrárníky na venkově, že jo, a tak dále. Jakoby ty ženy jsou potřeba, protože jako nemůžou přijít na polovinu voličům. Takže tady je ten jako paradox vlastně, že ty ženy musí v tom veřejném prostoru jakoby vysvětlovat, že teda volit ano, ale kandidovat už ne, například. Jo? Že vlastně jakoby, a jaký je ten význam té ženy, že bude volit, zvolí tu stranu, která bude vlastně, která udrží to rozdělení rolí mezi muži a ženy a vlastně tu tradiční společnost. Jako je to ten celý vlastně jako paradox, který tady máme do dneška těch žen veřejně propagujících vlastně jako patriarchální společnost v různých stranách. No a o tom píše, mimo jiné vlastně o těch katoličkách píše právě Hana Krutilková v té svojí knize Disciplinované božičky o těch moravských katoličkách. Má tam jako velmi velký výzkum na tohleto téma a ona tam ještě k tomu, když se to může ještě zmínit, protože jak jsme mluvili o tom genderově podmíněném, jakoby o těch nadávkách, které vlastně cílí na ženy a političky, jo, jakoby genderově vlastně podmíněné, tak tomu čelili i ty katoličky vlastně ještě před první světovou válkou. Vlastně třeba Františka Menšíková, to byla jedna z těch jako významných katolických žen, později předsedkyně toho svazu katolických žen a dívek, Marie Hofmanová, tak oni vlastně byli nazývány třeba těmi představiteli těch ostatních stran, ostatních táborů, těmi vlastně jako podporovat tady ženské emancipace, některým by se dalo říct, jako velmi nevybíravě a vlastně jako genderově nevybíravě, jo, že vlastně jim bylo nadáváno jako těm političkám. Takže ono to je vlastně taková jako velmi, velmi spletitá otázka. Ale nemáme tady, nebo nevím o tom, že by existovala nějaká vyložená skupina, která by bojovala proti volebním právům pro ženy. Možná se bude někdy, když jste říkala o té zprávě, kdo bude, že vlastně na by to bylo slyšet na zajímavou. Je to nás, my víte, že se o té disciplinované válce na lidové straně, když připomněla tu Augustu Rosifalovou, která v roce 25 byla skutečně zvolena a v den volby zemřela. Takže hned tu chvíli, když jsem třeba listovala v časopisy, že já viděla jsem to, tak se říkala, i Bůh snapí, kdyby stát, který by byl stýčet, ta lidovkyně byla zvolena. No bylo by jí líto tady, no protože měl sociální program vynikající samozřejmě, no. A všichni už nic ještě. Ještě si můžete v tomu doplnila, že mě to vlastně jako zarazilo. Já jsem si říkala, jako jo, vůbec nevím, jako odpovědi na tady tu otázku, jo. A samozřejmě, protože já se zas až tolik tím aktivním volebním právem nezabývám. A vlastně tím, čím já se zabývám, i se členka výboru pro vyrovnané zastoupení, že nemůžu v politice, který je poradním orgánem vlády. A tam se řeší hlavně to pasivní volební právo, jako opravdu ta možnost být zvolena. A tam se mně skoro zdá, že bychom těžko pátrali po někoho, kdo to doopravdy podporuje. Spíš než to je proti. Tam s každou novou poslaneckou sněmovnou, tam jsou nanominovány noví zástupci a zástupkyně za každou parlamentní politickou stranu dvě osoby.
A vždycky my musíme, protože to je smíšený ten kolektiv, jsou tam jako lidi s, prostě s expertizou, nebo jsou tam lidi prostě z akademie, nebo a hlavně ty členky a členy politických stran. Ale se my musíme vždycky na začátku absolvovat z nezisku, samozřejmě z neziskového sektoru, tak musíme na začátku absolvovat vždycky kolečko, kdy se jako představujeme. A znovu pokaždé vždy ty zástupce a zástupyně musí nám znovu říct, že ženy a vyrovnaný zastoupení žena mužů v politice podporují. Ale jsou zásadně proti kvótám, protože to není demokratické. To je vždycky a to je prostě úplná bolest. Jsem vlastně na úřadu vlády pracovala do roku 2009. A od té doby to zakládal tehdy Michal Kocáb, když se stal vlastně ministrem, tak zakládal tady ten politický výbor. A vlastně od té doby to je pořád dokola. A takže ve vztahu k tomu pasivnímu volebnímu právu, tedy jako být zvolena, tak se těžko, horko, těžko vlastně hledá někdo, kdo by to jako aktivně podporoval. A kdo by neříkal jenom, to jako podporujeme a rádi bychom, ale ty ženy jako nechcou. A pak se ptáte, jako my se pořád okolo jako ptáme, jaké ty strany mají. Tak některé, nechci říct, že všechny jsou na tom úplně stejně bídně špatně, to není pravda. Ale samozřejmě se říká, jako, že nejefektivnější jsou nějaká ta pravidla pro sestavování kandidátních listin. Ať by to bylo jenom prvních 5 míst, třeba to nemusí být celá zipová kandidátka, tam jde hlavně o ty volitelné pozice. Ale i ta další opatření, jako například zajišťování kandidátů na těch sjezdech různých, nebo končení těch politických porad, nějaký čas, kdy ty lidi by věděli, že potom můžou si vyzvednout to dítě v té školce vyhrál, tak to vlastně ty strany, žádná z našich politických stran takovou výslovně nemá a výslovně se k tomu jako nehlásí. Tak to bych řekla, že je problém. Pro mě strany zelené, která ale bohužel dlouhodobě jako v parlamentu vlastně na není nebyl v senátu vlastně měla podporu některých, byla jako podporující strana, nebo tam ten člověk pár senátorek za ně byl, tak to je jako, to bych řekla, že je problém a že to vlastně tady takhle není. Že ne, že bychom hledali někoho, kdo je toho odpůrcem, protože tam se horko těžko hledá někoho v té politické reprezentaci, kdo je toho jako zastáncem nebo zastánkyní. A protože je to považováno za nějaké jako téma, které je nedemokratické a vlastně je to taková nějaká mantra, která se vlastně pořád opakuje, že to není jako pravdivá, je to taková nějaká jako předpoklad toho, co ty voliči chcou a voliči vlastně chcou to, co říká ta politická strana, protože ona jako je zacyklená v té představě, že tomu to jako neodpovídá, mohlo by to pomáhat všem. Ale to jsme další diskutovali. Tak já bych se asi vrátila trošku do historie, já zeptala bych se Jitky, jestli teda můžu ještě tady s tím, možná pro někoho jiným dotazem kontrola. Když vlastně ti naši představitelé političtí pro publikují se chválili tím, jak jsou pokrokoví. Tak jsem se jenom chtěla zeptat, jak si na to vlastně ty české země, nebo to nové Československo vstálo ve srovnání s těmi ostatními nástupnickými státy monarchie rakousko-uherské. A jak vlastně třeba ještě před první světovou válkou a vlastně před rozpadem monarchie potom v tom roce 1918, jak ty naše ženy a ty političky bojující za volební právo, jestli spolupracovali třeba v rámci aspoň toho přivítavska těch národů, anebo třeba i se Slovenkami, nebo třeba s Maďarkami, vůbec nevím, jak to tam jako bylo, ty údry a vlastně to za Litavsko, jak to tam fungovalo, tak jestli to můžeš třeba říct. Já se děkuju. Už děkuju. No, na tohle to myslím si, že úplně největší odbornice by byla a její knihy jsem vlastně taky měla doporučit Dana Nesolová, která vlastně k tomu napsala i knihu ze ženského pohledu a tam má vyloženě kapitolu, která byla věnovaná tahleté spolupráci. Pokud jde o to volební právo, tak tam ty ženy vlastně získaly jakoby v těch nástupnických státech vlastně jakoby získali to volební právo. Rakousku získali vlastně po vzniku republiky, získali volební právo v Maďarsku. Na Slovensku samozřejmě s náma. V Polsku tam to bylo potom složitější. A ta spolupráce byla vlastně, existovala i uskupení, které se jmenovalo Ženská malá dohoda. Takže tam ty ženy se scházely a scházely se na půdě vlastně těch mezinárodních organizací. Ale přiznám se, že úplně, jakoby pokud konkrétně jakoby tu spolupráci až tak dobře neznám, to spíš právě bych doporučila tu knihu jakoby ze ženského pohledu od Dany Musilové, kde je k tomu jakoby víc. Já moc děkuju. Mě zvezala na chvíli, teď už jako hodně ke konci. A určitě je možnost potom se ještě třeba pobavit neformálnějš. A nicméně
chtěla bych doporučit i ty knihy, které tady byly zmiňovány. Opět i od knihy od Dany Vosilové, tak mě jde ten nás knihu, takže si určitě můžete půjčit. A jenom bych chtěla teda poděkovat všem, kdo jste se zúčastnili dnešního večera, kdo jste dorazil sem k nám do knihovny, kdo jste se díval online. Moc děkuji našim hostkám Pavle Špondrové, Jitce Gelnarové i naší knihovnici Lucy za technický support celou dobu. A všem, kdo jste se podíleli na přípravě této akce. A chtěla bych vás ještě srdečně pozvat na několik akcí, protože se blíží Mezinárodní den žen a my Gender Studies tady chystáme takový nabitý program. Tak si jenom dovolím velmi stručně zmínit ten seznam těch akcí. Ta nejbližší vlastně proběhne 7. března přímo v předvečer MDŽ a bude to vernisáž k výstavě Praha feministická, která právě bude mapovat místa spojená s historií českého ženského hnutí a dozvíte se tam právě více o zmiňovaných ženách, které právě zmínili Jitka s Pavlou dneska a bude to v kampusu Hybernská, takže vlastně vernisáž ta výstavě 7. března od 18 hodin. A potom ta samotná výstava bude probíhat téměř měsíc a půl od 8. března do 12. dubna, takže budete mít možnost si to projít. A kromě toho vlastně budeme v samotný ten den toho 8. března dělat feministické procházky Prahou, dopoledne bude pro školy a odpoledne pro veřejnost, takže na to vás taky srdečně zveme. A úplně poslední akci, a to bude vlastně další takováhle diskuze, tak ta proběhne v dubnu a to bude 9. dubna, už máme potvrzený termín. A tentokrát na velmi specifické téma a je to o islandském feministickém hnutí. Máme pozvané vzácné hostky z Islandu, s kterými spolupracujeme z Reykjavíku, vlastně z Islandské národní knihovny a z archivu ženského hnutí na Islandu. Takže jste všichni srdečně zváni a podrobnosti vlastně najdete na našem Facebooku nebo Instagramu a webu Gender Studies. A poslední ještě, co jsem tady měla zmínit, takže vám dorazí na základě dnešní diskuze dotazník, tak vás moc prosíme, kvůli projektu, jestli byste ho mohli vyplnit. Tak to je jedna věc, pak ještě připomínám kasičku s dobrovolným vstupným. A kromě toho si můžete zakoupit i placky naše, náš merch vlastně knihovní, a kde třeba si můžete koupit i placku, co by dělala dneska Františka Plamínková a podobu. Takže moc děkuju a přeji hezký večer.